také z mistrovských Říčan Tomáš Stránský. Jediným krajánkem této sestavy je Jakub Homer, hrající ve Francii za Balanc Román. A ve druhé řadě ho doplní jeho dříve parťák ze Říčan Robert Trefný. Třetí řada je ve složení Vlastimil Diviš, odchovanec Pragovky, v současnosti hrající za Spartu. David Dialo, Statry Smíchov. A navazači další Spartan, naturalizovaný Johan Fričan, Nikolas Ujs. Spojky Zbyněk Šic z Dragonu Brno a kapitán pro dnešní zápas Richard Hřebačka, útokovka Sparty Praha. S číslem 11 na křídle jeden z hráčů první ligy, kteří dostanou šanci v tomhle zápase, a to hráč Šumavy Nýrska Petr Grasel. Na vnitřní třičtvrtce s číslem 12 Sam Tupuj, další odchovanec Říčan v téhle sestavě. Dvojče Ríši Hřebačky na vnější třičtvrtce s číslem 13 Lukáš Hřebačka. Na druhém křídle s číslem 14 Ríši Rychlík ze Říčan Matěj Formánek. A na zadáku velká osobnost přelouckého rugby Honza Čížek. Na střídání budou připraveni Dominik Svoboda z Dragonu Brno, Radek Novotný, domácí Pragovák, Patrik Průcha ze Slavie Praha, Jan Matěj Haš ze Říčan a zároveň i kapitán reprezentace do 20 let, Vít Mariš z Ostravy Mariánských hor, další z hráčů první ligy v tomhle výběru, Lukáš Lindhardt ze Říčan a celou sestavu číslem 22 a 23 doplní dva zlíňáci, a to Marek Jardouš a s číslem 23 Denis Juřík. Hlavního trenéra naší reprezentace se již představil a teď pojďme k realizačnímu týmu. Asistent trenéra Pavel Okrouhlík, manažer Pavel Chaloupka a fyzio Michal Šarov. Tak vážené divačky a diváci, vítejte u online přenosu posledního jarního utkání české patnáctkové reprezentace v rugby v této části jarní sezóny. V dnešním utkání se český národní tým střetne v rámci exibice s týmem British Police, což je tedy výběrový tým složený z příslušníků britské policie. A mezi tím, co se tady diváci usazují, tak si můžeme říct pár slov tady k tomuto týmu, protože tento tým přijel do Česka poprvé a je dobré říct, že to není standardní tým, který by hrál nějakou klubovou soutěž. Je to takzvaný tým, který funguje na bázi pozvánek, to znamená, že si bere z různých týmů hráče a tento tým se skládá právě z příslušníků britské policie, tedy z příslušníků policií zemí Anglie, Skotska, Walesu, Severního Irska a Irska. Krátce k historii tohoto týmu, nebo tohoto výběru, je to výběr, který vznikl už někde ve 20. letech minulého století a předtím, než rugby dostalo profesionalizace, tak pravidelně hráči British Police nastupovali i za národní týmy jednotlivých zemí. Samozřejmě to se už změnilo, protože s profesionalizací už není možné zároveň být plno, jak to říct, být profesionálem
rugbystou a zároveň ještě sloužit u policejního sboru. To znamená, hráči, který dnes uvidíme, jsou amatéři, někteří z nich mají i poloprofesionální smlouvy a podle informací, co se nám dostalo, tak nastupují za týmy, které hrají, řekněme, ve třetí až páté soutěži Anglie nebo ostatních zemí na britských ostrovech. Takže to je krátce k historii a k našemu dnešnímu soupeři. Ještě je dobré zmínit, že soupeř, tedy tým British Police, nezahraje pouze dnes proti českému národnímu týmu, ale nastoupí i na zítřejším turnaji v sedmičkovém rugby, což je to olympijské rugby, které se hraje sice na stejné hřiště, ale v menším počtu hráčů a je také na olympiádě. A můžeme tedy jeho hráče vidět i tam. Tam můžeme také vidět řadu hráčů z českého národního týmu, ti ovšem dnes nenastoupí, ti se šetří a trénují právě na zítřejší turnaj, kde nastoupí za tým Dukly Praha. A tímto bych samozřejmě využil příležitost a pozval i diváky, pokud ještě máte volno v sobotním programu, abyste se dostavili zítra, myslím, že to je od 10 hodin na hřišti Tatry Smíchov. Ovšem vrátíme se zpátky zde na hřiště rugbyového klubu Praga Praha, který má dnes tu čest hostit dnešní mezinárodní utkání. Praha patří mezi tradiční české kluby, ovšem rozhodně to není tradiční hřiště, kde by česká reprezentace hrála. Nevím, zda je to úplně historicky první utkání českého národního týmu na tomto hřišti, ovšem alespoň posledních 15 let tomu tak je. Běžně můžeme vidět naši reprezentaci spíše na hřištích Říčan anebo Tatry třeba. A nyní už oba týmy nastupují. Česká reprezentace v kruhovaných dresech, bílá modrá a tým British Police, červené dresy a bílé trenýrky. Ještě než zazní hymny obou týmů, tak bych si dovolil připomenout, jakou sezónu dnes čeští rugbysté uzavírají. Česká reprezentace měla velice dobře nakročeno k postupu do vyšší úrovně v rámci mistrovství Evropy. Pro diváky, kteří možná nesledují rugby tak pravidelně, tak jen připomenu, že Česká republika hraje nějakou čtvrtou úroveň, když tam započítáme i pohár šestí národů, což je uzavřená společnost těch elitních zemí, tak nějakou čtvrtou úroveň, která se jmenuje Conference 1 North, ale bohužel se jí v posledním zápase nepodařilo postoupit, jelikož byli poraženi domácím týmem ve Stockholmu ve Švédsku. A nyní už zazní hymny. Great Britain and Czech Republic. Hymny budou v podání Alžběty Poláčkové, solistky opery Národního divadla. Boskalina, sa jest mi se ja rakvi.
Tak to byly hymny obou dnešních soupeřů v podání Alžběty Poláčkové, solistky Národního divadla, zároveň maminky dvou chlapců hrající za místní Pragovku. No a jelikož do výkopu zbývá už jen několik málo okamžiků, tak teď přichází čas si představit sestavy obou dvou týmů. Tak nejdřív začnu hosty s číslem 1 Ellen Davies, s číslem 2 Alex Maxwell, s číslem 3 Cameron Thais, s číslem 4 Lear Griffiths, číslo 5 Dylan Davies, 6 Lewis Burley, 7 Stefan Phillips. Na vazačovi nastoupí Joshua Dune. S devítkou na mlejnovce Sam Johnson, na útokové spojce Owen McLeish, potom na tří čtvrtkách Grant Hancock a Miles Anderson, na křídlech Russell McKeown a Luke Hazel a za rákem v tomto utkání bude Andrew Bryant. A nyní už útoková spojka českého týmu, Richard Třebačka vykopnul a tím zahájil utkání. V přerušení si potom představíme i zbývající hráče, ať už na lavičce britského výběru a nebo sestavu českého národního týmu. Teď ovšem sledujeme hru, kdy jsme mohli sledovat odkop ze strany britských policistů. Ten byl zachycen Richardem Řebačkou, který míč vrátil zpátky a nyní tým British Police byl nucen přiklepnout míč ve vlastním brankovišti a čeká je tak výkop z brankové čáry, což je mimochodem jedno z těch nových pravidel. Dříve by ten britský tým vykopával z hranice 22, ale nyní jsou o 22 metrů dál. Tak českému týmu se podařilo zachytit míč a nyní se snaží probít rojem. Robert Trefný byl složen, ale podařilo se mu ještě udělat pár metrů. Teď na mlýnovce hrající Zbyněk Šic vrací míč doleva. Tam byl s číslem 1 Tomáš Adámek. A český národní tým hraje opravdu na pravou stranu. Míč se dostal až k Davidu Dialovi, který hraje na rváčku s číslem 7. Míč mu vypadl, ovšem český tým hrál ve výhodě a proto nestrácí míč a bude rozehrávat trestný kop. A český tým pro diváky, opět připomenu, kteří nesledují rugby tak často, tak jakmile je trestný kop, tak ten zvýhodněný tým si může vybrat z několika možností, jak s ním, jak tento míč zahrát a český tým se rozhodl atakovat branku, pokusí se tady získat 3 body na své konto a míč si na kopátko staví Samuel Dupuy, říčanský odchovanec. Jinak mezi tím, co budeme sledovat kopáče, který se připravuje na svůj kop, ještě si dovolím představit lavičku hostí, na ní celkem překvapivě pouze 5 hráčů. Ale kop byl úspěšný, takže český národní tým se teď dostává do vedení 3-0. A na zmíněné lavičce bude s číslem 17 Luke Griffiths do Steve Corr, Sundar Etwall, Lewis Cook a Simon Locke. Trenérem týmu British Police je Neil Mitchell a manažerem týmu Brandon Fisher. Ještě můžeme na lavičce v akci vidět dvě fyzioterapeutky, Kerenza Scott a Jess Rack. Tak a tým British Police opět zahajuje výkopem v podání Owena McLeishe. A hra se opět přesouvá na stranu British Police po odkopu a tam to vypadalo jako předhoz a navíc míč se dostal do autu. Takže pokračovat by měla česká strana. Strana volí mlýn. Takže uvidíme první mlýn utkání v nějaké třetí minutě. Bohužel nemáme informaci o
hmotnosti jednotlivých mlýnů. Budeme si muset počkat až na vzájemný střet, abychom zjistili, který z nich bude mít převahu. Každopádně první mlýn v podání českého týmu a Zbyněk Šic z Dragonu Brno bude vhazovat. A rozhodčí se všem nějakou přestupku proti pravidlu na straně British Police, takže odpískal další trestný kop a opět volba bude na českém týmu. Co s míčem udělá a vypadá to, že využije možnost kopnout míč do autu a tam, kam by míč doletěl, by potom český tým vhazoval auto. To se však nestalo. Míč zachytil jeden z hráčů British Police a odkopl do autu a vrátil míč zhruba na místo, kde jsme viděli předtím mlýn. Mezitím můžeme tedy začít se sestavou české reprezentace. V první řadě Tomáš Adamek z Říčan, Ondřej Kušera z Dragonu Brno, na pravém pilíři Tomáš Stránský, v druhé řadě potom Jakub Homer a Robert Trefný, oba dva z Říčan, s tím, že Jakub Homer momentálně je odchovaný z Říčan a momentálně Valence-Romain ve Francii. V třetí řadě potom Vlasta Diviš a Davidelo, kterého jsme právě mohli vidět v akci, jak složil jednoho z útočících hráčů. Tak abychom uzavřeli aspoň roli českého týmu, tak na vazači nastupuje Nicolas Uys, původem Jihoafričan, který hraje za Spartu Praha. Tak mi se nepodařilo rozehrát z tohoto mlýnu na první pokus. Rozhodčí opět dělá značku a velí oběma osmičkám, aby se znovu spojili. Je to opět mlýn, do kterého vazuje česká strana, ale hosté jsou velice silní, jak jsme mohli vidět, tak se jim podařilo do určité míry přetlačit český tým, ale něco tam bylo proti pravidlům. Rozhodčí naznačuje, že český tým hraje ve výhodě a té využívá. Teď míč nese Lukáš Devačka. Český tým rychle rozhrává doleva až na křídlo. Tak s číslem 10 Richard Řebaška rozehrává. Ale došlo tam k předušení. Český tým však stále hrál ve výhodě. A proto se hra vrátí na místo původního přestupku a český tým si opět bude volit, jakým způsobem ten míč rozehraje. Tak předtím se rozhodl kopat do autu, jak jsem říkal, tam v místě, kde míč překročí autovou linii, tak tam potom má útočící strana možnost vazovat aut a to teď přesně uvidíme. Míč bude nějakých, řekněme, 7 metrů od brankoviště British Police a český tým pak bude mít velice dobrou příležitost poprvé atakovat brankoviště a položit pětku. Tak out bohužel nebyl úplně přesný. Českému týmu, českým skokanům se nepodařilo mít zachytit. To se naopak povedlo týmu British Police a teď hosté opět odkopávají. Míč jde někam na půlku, překročil to čáru, ale došlo tam k rychlému rozehrání a u míče je Jan Čížek, kapitán Přelouče, který získal několik vzácných metrů. Rychlá varianta z autu, a dokonce ani nemusí drobně, jako ta klasická varianta autu, může jít dozadu. Český tým se nyní pokouší získat metry prostřednictvím Roje a teď rozhazuje do útoku. Opět Richard Hřebačka.
Týmu British Police se však daří bránit, ačkoliv na hraně pravidel, protože opět vidíme rozhodčího, který signalizuje nějaké porušení pravidel. Opět český výběr proto hraje ve výhodě, pokud přijde o míč. Hra bude přerušena, ale teď tady vidíme únik Samuel Dupuy. Samuel Dupuy, a to je první tohoto utkání v porání českého týmu, konkrétně říčanského odchovance Samuel Dupuy. A český tým se touto pětkou dostává do vedení 8-2. Se pravděpodobně tu bude stejný hráč, který se pokusí atakovat háčko a přidat tak další dva body. Než se tak stane, tak já si teď dovolím představit zbytek sestavy českého národního týmu. Již jsme si tady představili první osmičku rojníky na spojkách číslem 9, mlídová spojka Zbyněk Šic z Dragonu. Na číslu 10 již několikrát jsme ho mohli vidět v akci spartianský Richard Hřebačka. Na tři čtvrtkách potom Samuel Dupuy, který si právě teď staví míč na kopátko, společně s bratrem dvojčetem Richarda Hřebačky, Lukáš Hřebačka, rovněž hrající za Spartu. Na křídlech potom vidíme s číslem 11 Petra Grásla. Zajímavostí je, že se jedná o hráče z relativně nového klubu Šumava Nýrsko. Pravděpodobně první reprezentant z tohoto klubu v dresu českého národního týmu. A na pravém křídle potom Matěj Formánek z Říčan. S číslem 15 už jsme ho také viděli s míčem přeloučský Jan Čížek, který se teprve nedávno zotavil ze zranění. A Samuel Dupuy má dnes i kopářskou formu. Kop proměnil, to znamená, že český tým se ujímá vedení v 10. minutě již 10-0. Na lavičce českého týmu a věříme, že do hry zasáhnou potom Dominik Svoboda z Dragonu, pilíř Radek Novotný, rovněž pilíř jediný hráč Pragovky domácí, který dnes je na soupisce. Dále Patrik Prucha, Jan Matěj Haš z Říčan, Vít Mališ z Ostravy, Lukáš Linhart z Říčan, Marek Jandouš a Denis Juřík ze Zlína. To je 23 českých hráčů. Trenérem je Miroslav Němeček, který je mimochodem i trenérem momentálních úřadujících mistrů z Říčan. A jeho asistentem je Pavel Vokrouhlík. Fyzioterapeutem českého týmu je Michal Šaroch a manažerem Pavel Chaloupka. Představme si také rozhodčí, trojici rozhodčích, která rozhoduje dnešní utkání. A tím hlavním je Thomas Mendes z Francie. Dále na čárách můžeme vidět Raymonda Bernarda a Nikolu Zachareva. Ačkoliv jména těchto tří sudí zní mezinárodně, tak je potřeba říct, že všichni tři působí v české soutěži, dokonce postraní dnešní pomezní rozhodčí nejsou pouze rozhodčími, ale jsou i hráči. Jsou to však profesionálové, takže určitě můžeme očekávat nestranný a objektivní výkon. A nyní se můžeme vrátit ke hře, protože poprvé se do území 22 metrů českého týmu dostává soupeř British Police, který využil trestného kopu a posunul se velice blízko brankové čáry a nyní vazuje aut a byl úspěšný. Vypadá to, že tým britských policistů se pokusí získat metry, ale vůbec se jim to nedaří prostřednictvím protlačovaného míče. Český tým velice dobře brání. Britskému týmu se podařilo získat pouze několik metrů a nakonec byl hráč s míčem otlačen do autu. Takže český tým získává možnost vhazovat do autu, ale stále to je nebezpečná situace, protože míč se nachází velice blízko brankoviště českého týmu. Tak a i tentokrát měl český tým problémy a míč získal soupeř. Zováda útoku. Ale došlo tam k chybě. Došlo dokonce i k předhozu a nyní postupuje český tým dopředu. Nikola Suis na vazači hrající získal cenné metry a máme tady odkop českého týmu. Ovšem
tento míč šel přímo do outu a tým British Police proto bude vhazovat out v místě odkopu. Tak hlazovat bude, jak je to v rugby tradici, na mlináři hrající hráč, tedy Alex Maxwell v tomto případě. A out byl úspěšný. A britský tým okamžitě rozehrál do útoku, avšak byl tvrdě zastaven. Teď s číslem 14, Luke Hazel. A tentokrát to je český tým, který si dopustil hře proti pravidlům. Takže budou to britští policisté, kteří budou mít volbu, jak naložit s míčem. Uvidíme, jestli půjdou na 3 body, nebo se pokusí položit 5. Vypadá to, že budou kopat do autu, věří si. A Owen McLeish míč posunul velice blízko brankoviště, kde bude tým British Police předvádět další hotové fazování, ve kterém je zatím velice úspěšný. Tak a opět, tak tentokrát ne, omlouvám se, podle signalizace rozhodčí byl míč hozený na křivo. To znamená, že míč se vrací do rukou českého týmu, který bude vhazovat do mlýnu. Tak do mlýna opět vazuje Zbyněk Šic. A českému týmu se podařilo udržet míč. Vypadá to na odkop, opět podání Richarda Hřebačky, který stěhuje míč až někam k lavičce českého národního týmu a osvobozuje tak český tým z vlastního obrané zóny. Tedy potom, co první zhruba 10 minut měli Češi jasnou územní převahu, prakticky všechen čas se hrálo na území soupeře, tak teď se britští policisté osmělili, ale opět ztrácejí míča, kterého se velice rychle ujmul David Jalo, hráč Tatry, ale vypadá to, že tam došlo k přepadávání ze strany českého týmu, tedy hře proti pravidlům, a míč se tak zpátky dostává k britským policistům. Takže dost možná uvidíme něco, co jsme viděli před chvílí v házování britského týmu v celkem slušné blízkosti od brankoviště českého národního týmu. A out byl tentokrát úspěšný, míč nebyl hozený křivě a britskému týmu se podařilo míč rychle zachytit a dostat pod svou kontrolu a teď se snaží prostřednictvím takzvaného molu postupovat zpřed. A rychle tam nabíhal Grant Hancock ze 3/4, ale opět český tým zastavil britský postup. A další pěkná skládka za nohy. Teď se míč dostal ke Stephenu Phillipsovi, ale ani ten míč nedonesl do brankoviště. Tak britský tým rozhazuje do útoku. A tady máme vypíchnutí. Vypíchnutí v podobě Petra Grásla. Hráče Šumavy dneska, křídelní hráče, který postupuje. Podaří se mu položit. A je to 5, takže tady tomu debitantovi v českém národním dresu
Tohle je opravdu fantastický debut, protože hned v nějaké 19. minutě pokládá svou první pětku a zvyšuje tak náskok českého národního týmu na 15-0. Po zhruba 10 minutovce, kdy český národní tým se musel bránit, většinu času se hrálo na polovině českého týmu a zároveň míč měli v rukou britští policisté, tak se podařilo vypíchnout jednu z přihrávek a položit pětku přímo pod háčko. Z toho plně velice snadný úkol pro Samuela Depuy, který opět je úspěšný, jeho třetí kop a třetí proměněný posouvá český tým do vedení 17-0. Než bude hra rozehrána, ještě dovolím si navázat na to, co jsem započal před hymnami, tedy výkon českého týmu, jaká byla vlastně sezona českého týmu v tomto roce. Bohužel nepříliš úspěšná, český tým měl velice dobře našlápnuto, aby postoupil do té třetí výkonnostní soutěže, která se nazývá Trophy, to znamená, aby v příštím cyklu hrál se soupeři jako je Belgie, Polsko, Německo, Švýcarsko, ale v posledním utkání, které se hralo ve švédském Stockholmu, tým trenéra Němečka prohrál poměrem 28-18 a proto i v následující sezóně zůstane v soutěži Conference 1 North, kde se nadále utká s týmy Lotyšska a Lucemburska, se kterými se již utkal v tomto cyklu. Mezitím se míč opět po výkopu dostal na polovinu českého týmu a teď to bude britský tým, konkrétně hráč číslem 9, Sam Johnson, který bude vhazovat do mlýnu. Protože ještě do nedávna platilo, že pokud přitlačíte míč k tomu naražeči zepředu, tak se to taky uznávalo jako pětka, ale loni v létě to bylo zrušeno, takže by to chvilkově vypadalo. Jemu se opět mlýn nelíbil, takže dělá značku a čeká nás další pokus. Tak a ani tentokrát Sam Johnson nemohl vhodit míč do mlýnu, volný kop pro českou reprezentaci. Tak a i tady měl český tým možnost si zvolit, jakým způsobem volný kop rozehraje a jednou z těch možností je i mlýn, takže uvidíme dalšího pokus o rozehrání mlýnu v této oblasti. Vypadá to, že hráčům se ve stínu líbí. Ale vsadím si, že ani jeden z hráčů první řady by s tím nesouhlasil. Tak Zbyněk Šic rozehrává a opět je britský tým velice aktivní a tentokrát i v souladu s pravidly hlavní rozhodčí Mendes proto nařizuje trestný kop proti české reprezentaci. A s velkou pravděpodobností uvidíme Owena McLeishe rozehrávat míč do autu. A tak se i stalo. Tuto situaci už jsme viděli několikrát, zatím vždycky český tým byl v obraně 100%. Uvidíme, jak se hráčům v modrobílých dresech povede ne teď. Tak rychle jednoduché rozehrání autů v podání britských policistů a tentokrát ten mou postupuje vpřed. Českému týmu se ho nepodařilo i hned zastavit. A britský tým je stále v pohybu vpřed, získává krůček po krůčku další metry. A až teď byl míč uzemněn. Ale vypadá to, že český tým bude mít opět míč, protože rozhodčí signalizuje další přístupek proti pravidlům.
Ještě je tam nějaké vysvětlování. Tak ten úvodní signál. Vypadalo to, že rozhodčí ukazuje na stranu českého týmu, tedy že by se míč přesunul do rukou českého týmu, ale tak to není. Trestný kop to byl opět pro Brity a ti teď budou vhazovat pouhých 5 metrů od brankoviště českého týmu. Takže ještě po několikáté Alex Maxwell. Tak český tým se pokusil vyskočit a došlo tam ke strhávání jednoho z českých hráčů v autovém rozestavení, to znamená přestupek proti pravidlům, který rozhodčí Mendes trestá a český tým se bude mít možnost vysvobodit z vlastního území 22 metrů. Či out v podání brněnského Ondřeje Kučery. Tentokrát se českému týmu povedlo získat míč a máme tady opět rozhrávku na vazeči hrajícího Nikolasa Juse, který rozražil, ale teď se Britu povedlo to stejné, co Čechům, vypíchli přihrávku, ale pětkou to neskončí, protože tam došlo k předhozu, míč britským policistům vypadl směrem dopředu a skóre tak zůstává 17 a do mlýnu bude vhazovat Zbyněk Šic na české straně. Ještě si dovolím doplnit, když jsme si představovali soupisku českého týmu, pokud možná sledujete české rugby pravidelně, možná si říkáte, že tam chybí řada hvězd, například chybí tam kapitán národního týmu Dan Hošek a řada dalších hráčů a důvodem to je, že ty se šetří právě na zítří v sedmičkovém rugby, to znamená dnes tady získali možnost se ukázat i hráči, kteří jinak do národního týmu nenakujkují často, i hráči třeba z první ligy, jako je to v případě zlínských hráčů, nebo v případě Petra Grásla, který pokral pětku a hraje za šumavský tým. Tak jinak český tým vynesl míč až někam k čáře označující 10 metrů, ale míč byl ztracen a teď hráč 114, Luke Hazel, postupuje vpřed, byl složen, ale nebezpečí stále pokračuje. Tak číslo 4, Griffith se pokusil prorazit a získat metry, ale míč vypadnul a vypadá to, že se dostane do držení českého týmu. To byl Jan Čížek, který míč odkopl hluboko do pole, nenašel však out. A máme tady proto protiútok. Andrew Bryant. Tak, britský tým je stále u míče a opět se pokusí získat metry rojem. A teď tady máme kop na křídlo. Ale Luke Hazel nevyužil nabídnuté příležitosti, míč odskákal až do autu a jelikož poslední, kdo se míče dotkl, byl já. Noha britského hráče, tak vhazovat bude opět český tým, jmenovitě Ondra Kučera. Tak out šel přesně na Roberta Trefného a teď Nicolas Lewis, který postupuje vpřed. Tak toto bylo opravdu povedený out a opět hraje opět Robert Trefný. Tak to bylo ještě 3 roky.
pobytů v té dané zemi, abyste mohli reprezentovat. V současnosti je to již 5, ale Nikolas tak splňuje stejně. A míč se dostal až na levé křídlo, avšak český tým ho ztrácí a britští policisté volí rychlý odkop. Ovšem uvidíme, zdali bude povedený, protože míč odskákal až za brankoviště. Prague Sevens, další velkou událost rugbyového víkendu. Stejně jako celý tým Dukly, který za normálních okolností tvoří útok českého týmu, proto dostávají příležitost další hráči. Velice naivní playeři z Kupace a první ligy, pro které je tohle jistě velký zážitek. Tak hra bude restartována výkopem z území 22 metrů, takže Richard Hřebačka volí dlouhý odkop do pravé části hřiště z pohledu britských policistů, ovšem ten míč šel přímo do autu. A to znamená, že britští policisté budou vhazovat aut právě na úrovni, z které Richard Hřebačka kopal. Hra se tedy vrací opět nějakých, řekněme, 20 metrů od české svatyně. Britové mají zhruba nějakých 10 minut na to, aby snížili zatím nepříznivý vývoj. Český tým, ačkoliv je teď zatlačen do vlastní poloviny, tak si hlídá pohodlně 17-bodový náskok a nyní se mu podařilo opět získat míč. Konkrétně to byl Ondra Kučera, Robert Trefný. A tady jsme měli krásnou práci. A opět Robert Trefný zpátky u míče. A Zbyněk Šest rozehrává rychle do útoku. Prokop obrany v podání Richarda Hřebačky a míč byl teď uzemněn samým Johnsonem. Takže rychlá odpověď českého týmu, nekončí pětkou, ale naopak odkopem Britů, který se trošku nestandardně pokusil překvapit český tým. Tak míč se dostal Milesovi Entrznovi, ale český tým je velice důsledný v obraně. A není to, máme nezvěděl nějaký přestupek z české strany, vypadá to na offside, který se nepohlídal hráč číslem 3 Tomáš Stránský. Britové tak mají opět míč a možnost přesunout hru na polovinu České republiky. By se nepovedlo najít autovou čáru. Míč tak získává český tým. A máme tady protiútok, rychlé přenesení míče na levé křídlo. Britům se podařilo český útok zastavit až na své desetimetrovce. Tak Sandepy, který namazal Robertu Drefnému. A český tým postupuje doprava, ale opět přerušení hry. A vypadá to podle signalizace rozhodčího na neuvolnění míče. Tedy přestupek proti pravidlům z české strany. Takže uvidíme poměrně známý obrázek. Owen McLeish. Míč tentokrát bezpečně kopající do autu. A autové vhazování v podání britských policistů. Tak další z čistých autů v podání britské policie a nakonec to vypadá velice nadějně pro britský tým a máme tady první pětku. Máme tady první pětku, stav 17-5,
Takže 33 minut vydrželo českému týmu chránit svou brankovou čáru bez jediného úspěchu ze strany britské policie. A až teď tým v červených dresech poprvé v tomto utkání skóruje. Tak stejně jako v případě pětek, které položili čeští hráči, i Britové budou mít možnost přidat další dva body z kopu po pětce. Míč na kopátko si staví opět Owen McLeish, tedy stejný hráč, který posouvá britský tým do autu. Uvidíme, v jaké kopářské formě při dnešním utkání. Praporky jsou nahoře. Owen McLeish byl tedy úspěšný, přidává další dva body. Jak Owen McLeish, je to hráč nastupující za Hamilton RFC. Během své kariéry hrál dokonce za skotský národní tým do 18 let. Objevuje se také v dresu skotské policie. A dnes je útokovou spojkou a kopáčem tedy týmu britské policie. Tak a britskému týmu se nepovedlo zachytit výkop, český tým tak tady je u míče a pokouší se po pravé straně prorazit, ale došlo tam k zachycení míče a britský tým neváhá ani vteřinu a opět míč odkopává na polovinu českého týmu. Tak jeden z bratrů Hřebašku se teď pokusil o další odkop a přidává další, takže rychlá série odkopů, tento vypadá však, že bude až za brankoviště, takže míč se bude opět vracet, opět budou vhazovat Britové a to z místa odkopu. Nejde o offsideové postavení hráče, který se pak zapojí do hry. Ale očividně se tam stejně vrací k nějakému přestupku. Myslím, že tam ještě vyřizuje s britskými hráči pravděpodobně jejich stížnost na to, že jeden z českých hráčů hrál v offsideu. Avšak tato stížnost je neúspěšná. Budeme tedy pokračovat autovým vazováním. Opět v podání Alexe Maxwella, mimochodem příslušníka West Midland Police. A tentokrát Britové nebyli tak jistí v autovém vazování, přesto mají míč. Tak a teď překupek a sprinterský souboj mezi oběma křídly, ale nejrychlejší tam bude Honza Čížek, který míč přiklepl. A bude se tak vykupovat z brankové čáry. Do konce prvního poločasu zbývají zhruba 3 minuty. Výkopu z vlastního brankoviště. Českého národního týmu. 3 minuty do konce prvního poločasu. A výkop podání Richarda Hřebačky, Britové to zase nečekali tak dlouhý odkop, museli se vracet. Ale McLeish má opět míč ve své rukou a volí svíci. Tam jsou však čeští hráči, kteří míč chytili a okamžitě se pouští do protiútoku. Ukazovalo jako správné rozhodnutí, protože po tom kopu míč došel až do autu, ale opět hlavní rozhodčí Tomáš Mendes vrací hru a český tým bude i nadále pokračovat. Byl tam opět přestupek proti pravidlům a trestný kop. A vypadá to, že Sam Dupuy bude hledat autovou čáru. Ale rozhodčí se tam ještě domlouvají, takže tento pokus byl pravděpodobně neplatný. A teď si k sobě přivolává hráče z každého týmu. Uvidíme, co se z této situace
vyvine. A je to žlutá karta. Je to žlutá karta pro britského hráče, jestli se nepletu, tak je to hráč s číslem 15, tedy Andrew Bryans, který si bude muset jít na 10 minut odpočinout. A český tým tak čeká přesilovka. Taky jistý out, bude se nyní vhazovat někde u střídačky českého týmu. Tady u té střídačky, která je z našeho pohledu vpravo, myslím si, že jsem mystifikoval, vlevo jsou Britové, nikoli Češi, za to se omlouvám. Tak a rychlé vození, které bylo úspěšné, Zbyněk Šist rozehrává na hřebačku. A opět Nikola Ujs, ale Britové byli velice pozorní a nedali mu ani metr. Míč je však stále na české straně, teď Vlasta Diviš. A teď rychlý náběh. A Čechům se podařilo udržet míč. Můžu se podržet na nohách a pokračovat molem. Ale ne na dlouho. Britové se pak míče ujali a nyní hlavní rozhodčí Mendes píská další trestný kop. A na poslední minutu dvě by tak měli mít míč v drženích Britové. Na sklonku prvního poločasu ještě jeden trestný kop. Výběru britské policie. Takže i přes skutečnost, že Britové hrají v oslabení, tak teď budou mít příležitost bodovat. Uvidíme, na co vsadí při rozehrání následujícího autu. Tak opět hráč číslo 2 Maxwell, který mimochodem má uveden jako jeden ze svých klubů i Leicester Tigers, kde působil. Tak vhodil míč a Britové stále drží. To se mi pěknou skládku v podání pilíře českého týmu. Tak až teď Britové rozhazují. S číslem 6 tam byl Lewis Barley. Ale český tým je velice pozorný. Zatím nedovol se posunout ani o metr. Tvrdá skládka Davida Diala. A další přerušení hry. A teď už tady máme malou roztržku mezi Zbyňkem Šicem a levým pilířem nebo Alunem Davisem. Byla to však taková maličká potyčka, která pravděpodobně nebude zakončena žádnou kartou. A po odkopu do autu hlavní rozhodčí tohoto utkání Tomas Mendes ukončuje první poločas. První poločas, který skončil velice příznivě z pohledu českého týmu. 17:7. A ačkoliv si většinu času se hrálo spíše na polovině českého týmu, viděli jsme velice často se opakující vzorec, kdy Britové získali trestný kop, kopem se přesunuli někam na hranici 22 metrů českého týmu, ale poté nebyli schopni tuto pozici využít a vytěžit z ní body. Světlou výjimkou byla pětka v nějaké 33. minutě, ale to bylo vše a český tým tak bude vstupovat do druhého poločasu za stavu 17:7. Ještě vám dlužím informaci o žluté kartě, kterou jste jistě zaregistrovali.
38. minutě zápasu zadáním ukrajinského týmu Red Ukrajinc, který si má 10 minut odpočinek. A český tým tak na začátku druhého poločasu mohl hrát proti 14 soupeřům s vedením 17-7 v zádech. Samozřejmě, protože dnešní match je o rugby, ale i o ukázce práce policie, tak můžete vidět to české policie, které opouští areál. Od 5 hodin tady byla super příležitost pro děti a pro všechny zájemce si zkusit spoustu zajímavých věcí a atrakcí složek české policie, takže i za tuhle příležitost moc krát děkujeme. A na hřišti už můžeme vidět oba týmy, oba trenéry udělející pokyny svým svěřencům, protože za nějakých 5 minut vypukne druhé dějství tohoto mače českého národního týmu proti výběru britské policie. Tak
A z komentátorského stanoviště vás opět zdraví Jiří Boháček a vítám vás u druhého poločasu, respektive u jeho začátku. V první půlce vykopával první český tým, takže teď je na řadě policie britských ostrovů a jako první, kdo míč chytil, byl Zbyněk Šic, který okamžitě odkopává. A teď Britové budou muset najít skulinku v obraně českého týmu. Tak Richard Řebaška se pokusil přehrát na Honzu Číška, ale bylo to trošku vysoký, takže Honza teď má problémy a je navíc stíhan s křídelním hráčem Britu a to bude veliká příležitost pro Brity, protože míč byl zahrán za brankoviště českým hráčem a vypadá to na mlýn na pouhých 5 metrech. Takže hned v úvodu prvního poločasu skvělá příležitost pro britský tým snížit náskok českého týmu, který jen pro připomenutí je momentálně 17-7. Dává mlýn 5 metrů od našeho brankoviště týmu britské policie. Jinak vypadá to, že tady máme nějaké změny v sestavě, alespoň na levém rváčkovi českého týmu. Ještě si jednotlivé hráče představíme později. Teď se soustředíme na mlýn, který ani tentokrát nevyjde na první pokus. Ještě bych rád připomněl, že český tým bude hrát nějakých zhruba 5-6 minut přesilovku 15 proti 14. Jelikož zadák Britů Andrew Bryant dostal žlutou kartu. Tak. A Sam Johnson, mlýnová spojka. Opět vazovala, britský tým postupoval, tady tu máme jeden z rojníků britského týmu. Byl ve střehu, viděl vyskočený míč z mlýnu, okamžitě se ho chopil a český tým nebyl připraven na tuto situaci a je to druhá pětka v podání britského týmu. Stavu 17-12. Velice pravděpodobně to bude opět Owen McLeish, který se pokusí před další dva body. Pokud se mu to mimochodem povede, tak náskok bude už pouhých 3 bodů. 3 bodů, které může ten rugby získat například z trestného kopu. A hra tak začne prakticky znova. Taká levačka Owena McLeisha poslala míč přesně mezi 3 tyče. Britský tým tak snižuje na 17-14 v právě probíhající 43. minutě. Tým má teď nevýhodu, hraje proti zapadajícímu slunci. Uvidíme, jak si s tím při výkopu poradil Richard Řebaška. Tak míč uletěl rozhodně 10 metrů a byl zachycen, byť s problémy britskými policisty. Tak Britové se rozhodli hrát rojem, připojíme stále hrají v oslabení, takže se budou snažit získat nějaký ten čas. A také lepší polohu pro kopáče, který může britský tým osvobodit. A tak se právě děje, ale míč letí pouze na připraveného Honzu Číška, který se právě rozebíhá. Přihrává na vazači hrajícího Nikolase Huse. Až teď se Britům povedlo už se dosložit. Tak teď český útok. Vypadá to, že český tým je ve výhodě. A hra už byla i přerušená. Tomas Mendes signalizuje další přestupek proti pravidlům. A míč je přímo proti háčku, tak uvidíme, jestli český tým bude chtít položit 5, anebo navýšit svůj náskok z poměrně slibné pozice a přijat 3 body z trestného kopu. Pánu.
Tak a Sam Dupuy volí tu relativně jistější metodu, bude atakovat háčko z nějakých asi 27 metrů, velice dobrá pozice. Mohli jsme vidět, že kopátko přinesl Pavel Okrouhlík, dlouholetý reprezentant, kopáč a hráč Sparty, který působí jako asistent trenéra. Českému týmu podaří zase odskočit. A Sam Dupuy má dnes rozhodně také kopáčskou formu a přidává další 3 body. Český tým tak navyšuje své vedení na 20:14. Probíhá 45. minuta. Hru bude opět rozehrávat, respektive hra bude restartována výkupem britského týmu. Mezi ním sedeme střídání. Na britské straně odchází ze hřiště hráč číslem 6, Lewis Burley, a nahrazuje ho jeden z náhradníků. A Zbyněk Šic opět napřímo, ale tentokrát mu míč vyskočil. Vyskočil dopředu, takže navíc rozhodčí tam ještě signalizuje offside. A proto hra nebude pokračovat pouze mlýnem, ale trestným kopem. A tentokrát, na rozdíl od předchozí zkušenosti, Britové se rozhodli kopat. Takže buď už si britský tým tolik nevěří na tu hru přes auta, následný pokus položit pětku, a nebo tím, že je náskok českého týmu už, řekněme, hubenější a čas už není tolik, tak volí kop na háčko. A ani Owen McLeish není dokonalý. Netrefil se. Míč chytil jen z bratrů Hřebačku a proto bude následovat výkop z 22. Tak nyní nás čeká mlýn pro Brity. 22 metrů, přesně uprostřed hřiště. A ještě jen doplním, než bude hra opět rozehrána, že v českém týmu nyní můžeme vidět na dvojce Ondru Kučeru. Vystřídal čerstvý hráč, měli jsme tam také změnu, do hry šel Lukáš Linhardt. Ale více informací, až bude přerušena hra, protože britský tým se snaží najít kulinu a teď to rozehrává doleva. Ale ani tentokrát nebylo vše podle regulí. A rozhodčí Mendes píská další přestupek proti hru a další trestný kop pro český tým. Mezi tím uvidíme i ošetření jednoho z britských hráčů. Tak mezi čerstvými hráči na české straně také můžeme vidět Jana Matěje Haše, říčanského rváčka. Trestný kop českého týmu.
A Sam Dupuy bez jakýkoliv potíží stěhuje míč až někam na polovinu hřiště. Tak, abych byl přesný, tak teď je to opět ta česká střídačka. Týmu se povedlo míč uloupit, ale teď to vypadá, že míč je dostal úplně pod svou kontrolu, takže český tým pokračuje. Robert Trefný. Hned několik hráčů se ho pokusilo zastavit. A míč jde do útoku. Dupuy přihrál Hřebačkovi, ale rozhodčí se tam všiml pravděpodobně přihrávky dopředu. Hra je opět přerušená. Ano, byla to přihrávka dopředu. Takže hra bude opět restartována mlýnem. Jsme mohli vidět, že jeden z pilířů pochválil zrak hlavního rozhodčího, jeden z pilířů britských policistů. Zdá se, že britští policisté i mimo službu dohlížejí na pořádek a dodržování pravidel. Míč byl natočen, ale hra pokračuje a britský tým odkopává na své levé křídlo, kde míč dobíhal jeden z křídelníků, ale doběhnout to už nestačil. Čeká nás tak další out, tentokrát v podání českého týmu. Hra se přesunuje opět na úroveň až do 22 českého týmu. A další střídání na straně British Police. Předtím, než skončí v autu v soupeřově 22, hazujete vy do autového seřazení. Jak můžete vidět, hazovat bude ale český tým, protože britský tým ten míč před tím kopem na tu svoji polovinu zanesl. Je to podobná situace, jak to bývá třeba od kopu z 22. A proto můžeme vidět náhradního vývojáře českého národního týmu. Tak a tam byl přehoz od vazače českého týmu, takže Britové budou hrát ve výhodě, pokud se jim podaří vylovit míč. A tak se stává právě teď. Ale Nikolaj Sus, tedy hráč, kterému míč upadl okamžitě, vstal a skládal. Pokus o překop české obrany a tam byl však český hráč, byl rychlejší. Pravděpodobně to byl hráč s číslem 14 Matěj Formánek, který přiklepl míč a český tým tak bude rozehrávat, bude to další výkop z brankové čáry. A opět podání Richarda Hřebačky. Tak se omlouvám, výkop z vlastního brankoviště neproběhne. Vypadá to na mlýn. Britové, nevím, jestli hrají ve výhodě, nebo tam došlo k nějakému dalšímu přestupu. Každopádně budou vhazovat, ale budou se muset poprat alespoň částečně obměněnou první řadou. Možná slyšíte diváky, kteří vítají domácího Radka Novotného, který nastupuje na pozici pravého pilíře, která je samozřejmě velice důležitá právě v mlýnu a ve snaze získat míč na svou stranu. Tak uvidíme, jak to zahýbe s britským línem. Sam Johnson vhazuje, všem britským hráčům se podařilo míč udržet. Ale každopádně ta dominance z pohledu Britů je ta tam. Teď naopak se musí více snažit, aby míč získali. A máme tady další přerušení a další trestný kop, tentokrát za přepadávání ze strany českých hráčů.
Kačáře. Stavu 20-14. Velice blízko české brankové čáře. Patrně britský tým poučený z předchozích nezdarů při dobývání českého brankoviště se opět rozhodli kopat. A uloupnout tak 3 body z 6 bodového náskoku, který si český tým během dosavadních 55 minut vybudoval. Tabule ze skóre neustále tíkala v jejich prospěch. Šli pro předku, ale dělali si trestný kop z výhodné pozice. A tentokrát Owen McLeish byl přesný. Britové tak snižují na nějaké, teda konkrétně na 3 body. Stav je 20-17. Do konce utkání nám zbývá zhruba 24 minut. Samozřejmě britský tým již hraje v plném počtu. Českému týmu se nakonec nepodařilo přetavit přeslovku v nějaký velký bodový nášup, ale stále se drží své vedení. Tam jsou 3 hráči v červeném dresu. Ale českému týmu se daří vracet. Promáchl Denise Juříka ze Zlína, 323. Tak český tým to odbránil, byť nakonec za až za cenu přerušení, pardon, porušení pravidel. Další trestný kop pro britskou policii. Zahraje příští sezónu extraligu, protože zlínský tým minulý víkend dokázal postoupit přes Přelouč v dramatickém zápase 26-24 kopem Honzy Smířického z poslední akce. McLeish posouvá britský tým na úroveň 22-metrové čáry. Pojďme ale k aktuální utění, a tedy autu britské policie. Za stavu 20-17. Samozřejmě předchozí trestný kop byl úspěšný. A došlo tam ke... A teď tam došlo ke špatné vazbě v tom molu, takzvané obstrukci, kdy se zabili... Došlo tam k obstrukci. ...do hry hráči před míčem, ještě... To znamená, čeští obránci nemohli skládat hráče s míčem, překážel tam jiný britský hráč a to se v rugby nesmí, takže opět trestný kop, ale tentokrát na straně českého týmu. K míči se opět staví Sam Dupuy. A vypadá, chvíli to vypadlo, že se snad britskému hráči podaří odvrátit k tomu, aby míč dopadl do autu, ale to se nestalo. Takže český tým bude vhazovat a dostává se na polovinu soupeře. Vidí se tam 60. minuta, tedy čas zápasu, kdy se utkání láme. Bude super, když podpoříme český národní tým, který hraje vyrovnané utkání a vede o 3 body nad... ...na Vlastu Diviše. Nikola Suis přihrává a míč došel až na Lukáše Řebačku. A další trestný kop. Zbyněk Šic se rychle rozbíhal, vypadalo to, že by snad mohl rychle rozehrát, ale teď to spíš vypadá na pokus přidat další 3 body na konto českého týmu. Poloha je opět velice dobrá, ale volba jiná. Český tým naopak chce dát 5. A proto volí kop do autu, který jde velice blízko rohovému praporku. Můžeme tak očekávat mlý na nějakých 5 metrech od brankoviště. A skvělá příležitost pro český tým. A tohle to byl skvěle hozený aut. Opět Vlasta Diviš zvednutý. Získal ale
Hra je opět přerušena. Potom nějaká chyba při zavazování do mólu. A hra bude pokračovat mlýnem pro britské policisty. Tak a ze hřiště právě odchází před chvíli jmenovaný Vlasta Diviš, odchovanec Prahy, v současnosti hráč Sparty, který společně s tímto týmem získal bronzové medaile. Takže další občerstvení českého roje před nadcházejícím mlýnem. Český tým získal míč a nyní se mu podařilo i položit pětku. Tak to byla fantastická práce českého roje, protože připomenu, do mlýnu vazovali prvší policisté, ti ačkoliv v první půlce měli spíše převahu, tak nyní mají zjevně mlýny slabší, svůj mlýn prohráli na pětimetrovce a český tým nemilosrdně trestal. Konkrétně, jestli se nepletu, tak to byl Lukáš Hřebačka. A český tým tak odskakuje. Skoro je 25-17. Pozice pro kopáče Samuel Dipy je velice, velice nadějná a můžeme tak být opět na 10-bodovém náskoku. Ale to samozřejmě ještě nemusí být konečný účet i v této situaci, protože nás čeká ještě následný kop po pětce. Kom po pětce byl opět úspěšný. Český národní tým tak vede nad British Police o 10 bodů. Probíhá 62. minuta utkání. Trefný spolehlivě zčesal míč ze vzduchu. Jistě stojí za zmínku, běžně tenhle výběrový tým jezdí na svá turné. V roce 2019 absolvovali tour po Argentině a Uruguayi, pak následné tour do Ruska a do Jižní Afriky. Byly zrušeny kvůli covidové situaci a až teď přišla na řadu Česká republika. Tak máme tam nějaké neschody mezi plíři obou týmů. Mimochodem, český tým, česká první řada je občerstvená, kromě nově příchozího Radka Novotného a Tomáše Dámka, který zatím hraje celý zápas. První formaci posílil ještě Lukáš Linhardt z Říčan na pozici mlynáře. Opět potíže britského týmu získat míč. A teď máme rychlý útok. Byl tam pokop od Luka. Omlouvá se od Andrew Brance, ale jeden z křídelníků tam i hned doběhnul a přiklepl míč, takže... Ale máme tady mezi tím šarvátku. Tady to vypadá nepříjemně. Z české strany tam je Nicholas Lewis a také Radek Novotný. Až teď tam doběhly skupina českých hráčů to trošku uklidnit. Každopádně to nic nezmění na tom, že britskému týmu se podařilo položit další pětku. Vidíme, jestli to unejde ještě nějakou dohru. Jestli padne nějaká žlutá
nebo snad červená karta, ale o tom teď musí rozhodnout Tomáš Mendes. Tak rozhodčí se teď volá viníky. Která nám zatím nastavuje skóre v 65. minutě. Tak z české strany je to Radek Novotný, pak z pozice kapitána. Je tam jeden z bratří Hřebačků. A to vypadá na kartu, tak to... Tak nakonec rozhodčí šáhl po červeném terčíku a oba dva pilíře vykazuje, to znamená na české straně Radek Novotný a na straně britských policistů je tu Elun Davies. To znamená, že zbylých 15 minut budou oba týmy dohrávat ve 14. Ale aby se mohli hrát soutěžní mlýny, tak budou muset vystřídat nějakého jiného hráče post pilíře. Owen McLeish, praporky zůstávají dole. Skóre tak zůstává 27-22. Britům se podařilo náskok snížit na 5 bodů. Což je stále stav, který se dá otočit pomocí jedné pětky a úspěšného prokopu. Ale u míče český tým, který rozhodně před domácím publikem se bude chtít předvést. Jsou tady opět další čerství hráči. Můžeme tady vidět například Patrika Průchu s číslem 18. Nebo s číslem 20 Vít Mališ. A na hrací plochu přicházejí další. Na pozici... Tak odchází teď Nikola Suis, hráč číslem 8. Vazeč, který hraje vazeče ve svém domovském klubu, kterým je Sparta, původem Jihoafričan, ovšem již uplynul dostatek let, aby mohl hrát i za českou reprezentaci. A taky změnu na pozici mlýnové spojky, kde hrál dosud Zbyněk Šic a nyní s číslem 22 zlínský Marek Jandouš. Český osvěžený, omladěný český tým vlétl na soupeře, ale došlo tam opět k předhozu. To šlo k předhozu, takže hra byla přerušena, uvidíme, teď to vypadá, že čeká, že se čeká, až dojde ke střídání. Na straně britských policistů odchází Stephen Phillips, hráč s číslem 7. Tak a první mlýn, do kterého vhazovala zlínská mlýnová spojka, pro české barvy nevyšel úplně nejlépe. Britové se chopili míče, odkopli a odkopli míč, ale tady dívá se signalizuje, že míč šel přímo do autu. Přesto vhazovat budeme tam, kde ukazuje pomezní rozhodčí Raymond Barnard. U míče jsou opět Češi a čeká nás nějakých posledních 10-11 minut tohoto utkání. Připomínám, že český tým je ve vedení 27-22.
A ne úplně dokonale zahraný aut v podání české reprezentace. U míče jsou opět brští policisté. Tak, hráč číslem 5, Dylan Davies. Dnes jsou na soupisce Britů dva Daviesové. Teď další metr se pokusí získat Maxwell, teď je to opět McLeish. A velice povedená útočná kombinace, český tým ji však zastavuje a Britové tak budou muset pokračovat další fází. Tak hra se přesunuje na levou stranu z pohledu britských útočících hráčů a teď tam míč vypadnul. První u něj byl Robert Trefný. A vypadá to, že český tým má míč bezpečně pod svou kontrolou. Tak a teď rozhození na levou stranu. Matěj Formanek však nezachytil a k míči musí Zbyněk Šic, který volí odkop. Ten však byl tím posledním, co jsme mohli v této sekvenci vidět, protože došlo zřejmě k předhozu. Rozhodčí Mendes opět přerušuje hru a bude nasovat mlýn. Dobrou zprávou je, že do něj bude vhazovat česká strana, takže další příležitost pro Marka Jandouše. Zahrává na Zbyňka Šice. Ten opět volil odkop a českému týmu se rychle podařilo polapit britské policisty. Teď opět u míče Robert Trefný. Sam Dipy přehazuje na Lukáše Řebačku, ten volí opět pokop a pokop jde pro rychlého Matěje Formánka. První však u míče byl jeden z obránců, konkrétně jednoho z britských policistů. A Britové, jelikož míč se nachází relativně blízko k jejich brankovišti, budou pravděpodobně odkopávat. Na druhou stranu mají pouze 8 minut. 8 minut, aby zvrátili vývoj tohoto utkání. Ale jak bylo řečeno, došlo k odkopu a ten šel do autu. Češi se pokusili o rychlé rozehrání. To však bylo neúspěšné, takže uvidíme klasický aut a opět v podání českého týmu. Vhazovat tedy bude náhradní mlynář Lukáš Linhart. Tak míč na Roberta Trefného. To byl jistý aut a teď se rozebíhá Jančížek, který přihrál Sam Dipy. Povedlo se mu prokličkovat obranou, ale rozhodčí opět píská a tentokrát míč. Česká reprezentace opět ztratí míč. Tak hra bude pokračovat, až se mlynář britských policistů zotaví z křeče. Hra je zatím celé utkání, což je pro všechny hráče první sedy velice náročné. O to náročnější to bude vzhledem k tomu, že na programu britských policistů, kteří do Prahy přiletěli někdy ve středu, bylo kromě návštěva senátu a prohlídka památek i návštěva místních barů. Ale u míče jsou opět bližší policisté, postupují vpřed. Teď to pro ně vypadalo velice na něj po levém křídle, ale čeští obránci byli na svém místě.
pokračuje, britský s ním se dostává někde na úroveň 22 Čechů. McLeish rozehrává opět do útoku a teď to byla špatná přihrávka, příliš velká intenzita, Matěj Formánek se dostává k míči, je pronásledován dvouma hráči, ale ti ho už nedoženou. Matěj Formánek tak s největší pravděpodobností pokládá další snad potvrzující pětku pro český tým. Takže teď jsme mohli vidět něco podobného jako v prvním poločase. Velice odvážná hra v podání útočníků britské policie. Špatná přihrávka a vypíchnutí jedním z hráčů, jedním z křídelních hráčů české reprezentace. V prvním poločase to tady byl Petr Grásl a nyní mladičký Matěj Formánek. A sám Depi samozřejmě s touto konverzí neměl problém. Český tým tak odskakuje o 12 bodů. Skóre je 34-22. Tady nad pražskými Vysočany už téměř úplně zapadlo slunce. Zbývá posledních 5 minut do konce utkání a teď bohužel musí být odnešen svými spoluhráči jeden z britských hráčů. Jinak, jak jsem zmínil, tak britský tým zítra nastoupí i na sedmičkovém turnaji na Tatře Smíchov Prague Sevens a když jsme se ptali trenéra britských policistů, jak to vlastně mají, jestli mají speciálně hráče na sedmičky, kteří dnes odpočívají a potom mají hráče patnáctkové, tak nám řekl, že hold někteří si budou muset hrát oba dva dny. Takže, ačkoliv řada hráčů může vypadat unaveně, tak pro některé z nich ještě čeká zítřejší sedmičkový turnaj. Tak nyní se hrále po výkupu přenesla zpět na polovinu britských policistů a český tým, který je posílený o několik čerstvých hráčů teď opravdu působí aktivněji a dravě skládá a snaží se získat míč. Britové se však nevzdávají. Mají poslední 4 minuty, 12 bodů, to znamená potřebovali položit alespoň 2 pětky. Nemají opravdu času na zbyt. Otevírá na pravé straně, tam je Matěj Formánek a teď ještě doběhli další hráči. Český tým neměl problém odskládat. Až došlo k dalšímu přerušení hry. Petr Tomas Mendes trestá český tým za provinění proti pravidlům. Tak jako již tradičně Owen McLeish volí odkop. Snaží se dostat britský tým co nejblíže brankovišti a tím zvýšit pravděpodobnost položení další pětky. Uvidíme, jak se povede další out britským policistům na území hluboko ve 22 českého týmu. Britové byli v autech zatím velice úspěšní. Teď volali hození na první věž a snaží se míč protlačit. Ale opět česká reprezentace provedla velice kvalitní práci, povedlo se jí zastavit ten mol, ale teď postupuje hráč číslem 11. Až pár centimetrů byl zastaven před samotným brankovištěm. Britové pokračují. Hráč číslem 22 se pokusil sám položit, ale míč mu upadl a vypadá to, že došlo k předhozu. Ano, došlo k předhozu. Český tým pak za potlesku domácího obecenstva bude mít vlastní mlín. Pojich 5 metrů od svého brankoviště, ale je to vlastní mlín a tím se naděje Britů na položení nějaké kontaktní pětky nebo nedej bože obrat utkání velice snižují. Do konce utkání alespoň podle světelné tabule zbývají nějaké 2 minuty. Česká reprezentace vede nad výběrovým týmem
Angličanů, Velšanů, Irů a Skotů 34-22. Tak a u míče je opět Marek Jandouš. Ale rozhodčí Mendes, teď český tým trestá. Byl tam nějaký problém v línu a Britové se tak udrží svoji pozici jen pouhých 5 metrů od brankoviště českého týmu. Z možností, které se jim nabízí, Vojlí Mlín. Tak a míče se hopil vazač britského týmu a podařilo se mu projít. České obraně, myslím, že tohle Sam Dupuy se mu nepodařilo vazače odskládat a proto Britové snižují. Stav je nyní 34-29. Rozdíl tedy pouhých 5 bodů a vstupujeme do závěrečné části hry. Jak je určitě pravidelným divákům českého rugby nebo jakéhokoliv rugby známo, tak hra nekončí po uplynutí času, ale po uplynutí času a poté, až se míč dostane, až poté, co je hra přerušena, samozřejmě s výjimkou trestných kopů. To znamená, britská naděje na otočení tohoto utkání stále pokračuje. Nyní se však míč vrací na polovinu. Výkop musí letět alespoň 10 metrů, k čemuž momentálně nedošlo. To znamená, míč se vrací opět do rukou britských policistů a hráči v červených dresech tak budou mít možnost opět zaútočit na českou polovinu. A je to opět vazač, který si bere míč, předává na útok a tady máme jednoho z křídelních hráčů. Konkrétně Russell McOwen nesl míč do kontaktu. Tak a Britové teď budou muset hrát rukama. Teď nemůžeme očekávat, že by kopali, protože jakmile se český tým zmocní míče, můžeme očekávat, že se bude pokusit míč umrtvit, kopnout ho do autu a tím ukončit utkání. A Britové teď postupují po svém levém křídle. A navíc teď podle signalizace rozhodčí Britové budou hrát ve výhodě. To znamená, pokud jde k nějakému přerušení, zápas nekončí, ale budou rozhodovat trestný kop. Tak a britský útočníci přenesli hru na pravou stranu. Teď vidíme krásné sidestepy. Opět v podání Russella McOwena. Tak, s míčem do kontaktu šel Joshua Dunn. A další rychlé přenesení hry, tentokrát na levou stranu. Tam však chybička. Britskému hráči míč upadl. Nebylo úplně zřejmé, zda dopředu nebo dozadu, ale to je jedno, protože hra se vrací na místo, kde došlo k přestupku. Připomínám, britský tým teď hrál ve výhodě a proto míč a zároveň naději na otočení tohoto utkání nestrácí. Tak tentokrát se britský tým vrátil k využití možnosti kopnout míč do autu a kde míč přetne autovou čáru, tak vhazuje do svého vlastního autu. Tak a místnímu hlasateli se teď povedlo vyburcovat jinak poklidnější domácí obecenstvo. Dá se odhadovat, že tady na Pragovce přišlo nějakých 500 až 800 osob,
které teď budou přihlížet poslednímu snažení v podání britských policistů. A tohle to je trestný kop pro český tým. Což je skvělá zpráva pro český tým, protože pokud teď český tým dostane míč mimo hru, dojde ke konci utkání, ke kterému dochází právě teď. Tomáš Mendes ukončuje toto utkání mezi českou reprezentací a výběrem britské policie. Český tým zvítězil 34-29 a tím ukončuje možná ne tak veselou jarní část sezóny, kdy se ještě zopakuji, českému týmu nepodařilo postoupit do vyšší úrovně mistrovství Evropy, tak alespoň teď si mohl zlepšit chuť tímto utkáním hraném tady v pražských Vysočanech na Pragovce, ve kterém porazili britské policisty. Takže díky všem, kteří sledovali dnešní přenos. Díky všem, kteří si během něho ani nevypnuli zvuk. A budeme se těšit u nějakého dalšího přenosu znova. Jinak ještě dodám pozvánku. Zítra se na hřiště Tatry Smíchov odehraje prestižní sedmičkový turnaj, takzvaný Prague Sevens, kde uvidíme i tým Dukly, který se skládá většinou z hráčů české reprezentace, který se i tímto turnajem bude připravovat na svůj vrchol. Vrchol tedy sedmičkové sezony. Úžasné drama je u konce. Český tým teď zaslouženě kolečku s hlavním trenérem Mírou Němečkem a realizačním týmem s Pavlem Chaloupkou, manažerem týmu, Pavlem Okroulíkem, trenérem útoku a Míšou Šarofem, viziem českého národního týmu. Můžu poděkovat za úžasné představení, kterého jsme tady na Pragovce mohli být svědky. Pojďme si říct ještě jednou hráče, kteří se o to zasloužili dnes. Byl to číslem 1 Tomáš Adámek, Ondra Kučera, Tomáš Stránský, Jakub Homer, Robert Pretný, Vlastimil Tiviš, David Jalo, Nikolas Vůz, na spojkách Zbigněv Šíc a kapitán na útokovce Ríša Hrvačka a útočníci Petr Grasov, Sam Dupu, Lukáš Hřebačka, Matěj Formánek, na zadáku Honza Čížek a náhradníci, kteří tam přišli v klíčových důležitých momentech, skvěle oživili, okysličili českou hru. Dominik Svoboda, Radek Novotný, Patrik Průcha, Jan Matěj Haš, Vít Mališ, Lukáš Linhart, Marek Jandoš a Denis Juřík. Thank you.